Dobrý podvečer. Nebývá zvykem při koncertech vážné hudby dát větší prostor i slovu, ale já jsem tu možnost dnes dostal, takže děkuji. Za prvé bych vám všem chtěl pogratulovat k vašemu rozhodnutí strávit dnešní hudební podvečer v tomto hudebním stánku u příležitosti Seifertových kralup. Patříte zcela jistě ke kulturní elitě nejen tohoto regionu. Cítím povinnost vám vysvětlit, proč obyčejný písničkář, jako jsem já, stojí teď před vámi na stejném pódiu jako vámi milovaný komorní orchestr Dvořákova kraje. Před více jak 50 lety jsem totiž propadl kouzlu písní Žižkováka pana Jaroslava Ježka. Pozdě ale přece jenom jsem se před několika málo lety dostal ke tvorbě dalšího Žižkováka, dalšího Jaroslava, tentokrát pana Jaroslava Seiferta. Pustil jsem se odvážně a s plnou pokorou do zhudebňování jeho krásných veršů a pak díky přátelství s panem dirigentem, našemu společnému pohledu na aranžma a následné spolupráci, došlo k tomuto alespoň pro mě neobvyklému experimentu. Cesta byla pro mě neznámá, ale i cesta je cíl. Prosím. Viděl jsem hory plné ledu, však zpívat o nich nedovedu. Jiskřely dálky nad hlavami, jak plně modré drahokamy. Jímal závrať při pohledu, zpívat však o nich nedovedu. Když ale vidím na obzoru uprostřed kraje nízkou horu, na nebi mráček běloskvoucí, přestane srdce chvíli tlouci. Oblaka letí v klasec raný a koně dubou pomaštaný. V panáčích už jsou všude snopy a slavíří zvedá hlubí, aby je vrazil ve chřtán dračí a motýl spěchá po podláčí. A jako krůběj na prstene třpití se drobná kvítka rmení. Tu nemohu se nadívat, na všechno ve mně začne zpívat. Zpívat i plakat maminko má, jak je to hezké u nás doma.